Dobrý den, vítám vás u videa Z kroužku věda nás baví. Ničíte rádi? Já velmi. Proto dneska budeme ničit. Budeme ničit plechovku od Coca-Coly. A to tak, že ji zlikvidujeme a nepoužijeme přitom ani kladivo, ani pěst, ani hrubou sílu. Použijeme vědu. Tak, na zdraví a vzhůru na to. Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat samozřejmě plechovku. Já jsem zvolil plechovku od Coca-Coly. Budeme potřebovat varnou desku, elektrickou varnou desku. Budeme potřebovat utěrku. A budeme také potřebovat studenou vodu. Postup je následující. Do plechovky dáme trochu vody a plechovku postavíme na vařič. A teď už nezbývá než počkat, až voda v plechovce začne vřít. To znamená, až dosáhne bodu varu 100 stupňů Celsia. Skvěle, voda nám začala vřít. Bublá, z plechovky stoupá pára. Já se ji teď pokusím uchopit. Rychle ji odnesu k vodě. A vidíte, plechovka vydala charakteristický zvuk. Vcucla se a opět se roztahla. Zkusíme to ještě jednou. Pokus číslo 2. Voda se vaří, pára stoupá. Jedinou změnu, kterou jsme udělali, je, že jsme posunuli studenou vodu blíže k vařiči. Nebudeme muset tak překonávat vzdálenost půlky kuchyně. A vidíte, konečně se nám to podařilo. Horká voda vytvořila páru. Ta po prudkém ochlazení vyčerpala z plechovky vzduch a plechovka se smrštila, plechovka se destruovala, plechovka se rozbila. Jestli vás můžu poprosit, tak tento pokus dělejte raději pod dohledem rodičů, protože popáleniny nebo opařeniny horkou vodou se velmi špatně léčí. Děkuji za pozornost a těším se na další video. Naschledanou.